No nezdá se mi, kdyby teď byl Mark Webber nutně zdržován jezdci typu Raikkonena Pérez, protože odstup mezi nimi je dostatečně velký. Tak nám tady Mark Webber vyrobil chybicu. To je ten důvod. Také proto jej dojel Romain Grosjean. Chybicu Kubicu. No, kde pak je chudáka konec, že? Robert Kubica v roce 2007 právě na tomto okruhu neuvěřitelně ošklivě havaroval. To když zezadu narazil do Toyoty Jarna Trulliho, což je katapultovalo ven z trati a do betonové zdi právě v nájezdu do této zatáčky číslo 10. Byla z toho strašlivánská nehoda, ale naštěstí Robert Kubica z ní odešel po svých. A to proto, aby o rok později také na tomto okruhu dojel si pro své první vítězství v kariéře a bohužel zdá se, že také poslední, protože Robert Kubica havaroval při italské rally na začátku loňské sezóny. Minulý týden prodělal další z početné řady operacích. Kimi Räikkönen zajíždí do boxů. A zdá se, Pavle, že to nevypadá s budoucností Roberta Kubici v dalším působení ve Formule 1 nijak růžově.